Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je publicista, místopředseda hnutí nebo spolku Dost, pan Michal Semín. Pane Semíne, dobrý večer a jsem rád, že se nám to po dlouhých peripetiích dohodlo sladit, takže si spolu můžeme tady na vlnách Studia Beta Svobodného rádia popovídat. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Děkuji za pozvání, moc si toho vážím a zdravím nejen vás, ale všechny naše posluchače. Tak v první řadě, pane Semíne, co říkáte na to? Mě to osobně do hloubi duše urazilo, že náš prezident, teda jejich prezident, protože můj prezident není, takže 15. března na výročí obsazení zbytku okleštěného Československa nebo Čech a Moravy, protektorátu, 15. března odvezl originál korunovačního kříže do Německa a mně to připadalo jako výsměch všem Čechům rodověrným. Jak to vidíte vy? No, to je nesmírně závažná věc. Jako ten odvoz toho ostatkového kříže mimo naše území a okolnosti, za kterých se tak stalo, tak opravdu nevěstí nic dobrého. Jo? A považuji taky za docela skandální, jak malou pozornost tento čin, skoro bych řekl zlo, čin v té veřejnosti širší vyvolal, jo? Jakože se vlastně o tom nikde nějak moc nepíše. Jo? Já jsem třeba se o tom dozvěděl díky Václavu Hrabákovi z iniciativy Národní proud. Myslím, že byl první, který na to poukázal ve svém videu. A pak byly nějaké jenom okrajové zmínky na nějakých serverech, ale jinak vlastně jsme o tom nebyli informováni. Jo? A už vůbec ne o tom, že se něco takového připravuje. To určitě nebyl nějaký, to se muselo připravovat poměrně dlouho. Ano. To není tak vybavit takovouhle záležitost. Takže to je, víte co, já bych možná nejprve se pokusil nějak přiblížit posluchačům význam tohoto kříže. Ano, ano. Protože to je opravdu nejcennější český relikviář. Jo? Relikvie, česky ostatky, zpravidla to máme spojeno s ostatky svatých, ale tady jde o víc, než jenom o svaté. Že? To jsou, tady jsou relikvie v tom kříži, které připomínají Kristovu smrt na kříži. Jo? Ještě navíc si uvědomme, že ten kříž je jasně odvezen z naší země na Prahu Velikonoc, v době, kdy a navíc, ano. Jsme se připravovali vlastně, že jo, v závěru toho postního času vlastně na slavení Velikonoc a vlastně to, co nám ho má z těch našich, řekněme, z toho svatovíckého pokladu, co ho nejvíce připomíná a zpřítomňuje, tak je vlastně odvezeno do ciziny. Tam v té centrální části, já nevím, jestli jste to někdo z posluchačů, jestli měl možnost, čas si to třeba prohlédnout, alespoň na fotografii, nebo třeba jestli nebyl se na to podívat někdy v kapli svatého kříže na druhém nádvoří Pražského hradu, kde ten kříž je vlastně vystaven, tak v té centrální části je dřevo z kříže, na kterém tedy ano. Kristus zemřel. V levém rameni, jakoby z pohledu, když se díváme na ten kříž, tak je část hřebu, kterým byl přibit Ježíš na kříži. V pravém rameni je kus provazu, kterým byl Ježíš svázán. Ve spodní části jsou dva trny z trnové koruny. V horní části zase kus houby, že, kterou byl Ježíš osvěžen. Čili to jsou naprosto unikátní předměty, které vlastně takto pohromadě nikde jinde nejsou. Jo? Jenom právě v tomto našem korunovačním ostatkovém kříži. A nechal ho zhotovit Karel IV., ano. Který ho sám vlastně považoval za to nejcennější,
co vůbec země koruny české mají. A to nikoli jenom z nějakého hlediska, řekněme, jakoby monetárního, jo? Tedy jakoby té ceny, že ta hodnota kříže, ta je penězi nevyčíslitelná. Ostatně v té souvislosti by mě docela zajímalo, nakolik třeba je ten kříž v Drážďanech, kde to teď je tedy vystaven. Ano, nakolik byl pištěn, jak byl oceněn, jo? To vůbec nevíme, jo? To jsme se... A on skutečně Karel IV. Vlastně tento kříž nechal zhotovit ne jako nějakou uměleckou památku. Určenou pro nějaké výstavy, jo, jako jsou obrazy, sochy, prostě nějaké obyčejné lidské dílo, ale tento kříž má nesmírný duchovní význam. Tak, ano. A když se vystavuje v rámci nějaké obyčejné kunsthistorické výstavy, i když třeba věnované jako gotickému umění, jo, tak vlastně ten kříž tím vystavením nebo tím zařazením mezi ty ostatní vlastně artefakty profanuje, zesvědčuje, jo, snižuje ho na úroveň prostě těch obyčejných obrazů, soch a jiných lidských děl. Jo. Karel IV. Víme, že byl vášnivým sběratelem ostatků, ale to nebylo z nějaký jako marnivosti, nebo že bych chtěl nějak soutěžit s jinými, jako kdo bude mít těch ostatků víc, ale jako hluboce zbožný člověk, tento náš největší panovník, chtěl zajistit duchovní ochranu českým zemím našeho království. Že on si dobře uvědomoval význam naší země uprostřed Evropy. Že, jak později říkal Bismarck, kdo vládne Čechům, vládne Evropě. Ano. A Karel IV. Jako opravdový, můžeme říct dnešní terminologii vlastenec, protože on byl, že po matce byl Přemyslovec, on byl opravdu takovým přesvědčeným, hluboce jako Čechem. A vždycky si přál, abychom si jako Češi vládli sami. Proto taky českým zemím zajistil v rámci říše privilegované postavení. Jo, jakousi výjimku z těch tehdejších říšských norem a závazků. Čili my musíme vlastně chápat význam toho kříže, že on, že na, ten jeho hlavní význam je ten ochranný. Že představuje, že poskytuje jakousi ochranu právě těm českým zemím. A nikdy z toho důvodu, taky mimo vlastně naší zemi nebyl nikdy odvezen. Toto je opravdu vlastně poprvé. Navíc, jak jste sám správně upozornil, 15. března do Německa. Takovým ano. podloudným způsobem. Jo. Ano. A já jsem se, když jsem potom pátral jako na internetu, tak jsem se dozvěděl další hrůznost, pane Semíne, a to, že je vytvořená věrná replika tohoto ostatkového kříže. Samozřejmě ty ostatky, ty Ježíšovy relikvie tam nejsou, ale jinak je to naprosto stejné a tato replika sloužila právě pro ty světské výstavy. Aby tento duchovní, v podstatě duchovní symbol českého národa, odkázaný Karlem IV., tak aby se nestával právě tím artefaktem, nebo aby se nestával komerční záležitostí, jo? Tak proto se vystavovaly repliky a oni, ta replika byla už na výstavě třeba v Montrealu, ale byly to repliky, ale tento kříž poprvé vyvezl prezident Petr Pavel 15. Ano, března. Ano. A pane Semíne, nezdá se vám, že to byl čin takového výsměchu Čechům, aby ukázal, že my jsme de facto podřízení Němcům ve všem? No, já to takto čtu. My samozřejmě do hlavy Petra Pavla nevidíme, generála Pavla nevidíme a zároveň si myslím, že to není teda z jeho hlavy. Že no, i on je vlastně jenom jakýmsi jako kurýrem nebo někým, kdo byl jako tímto pověřen. Jo? Ostatně jako i tu funkci, kterou on vykonává, tak vykonává na cizí
na cizí pokyn, že? Nebo ano, jako, ano, jo, ano. Taky plní nějaké úkoly, které jsem o tom hluboce přesvědčen, které pramení z cizích zájmů, jo? Které nikoli teda z vůle českého lidu. A myslím si, že by to v tomto případě to bude podobné. A říkám, nechci jít do nějakých divokých spekulací, ale já prostě v této době bych nevyloučil ani skutečně nějaké jako dosti temné, duchovně temné motivy. Jo? Že by v tom mohlo být i cosi prostě okultního, jo? To znamená jako duchovně, slovně jako škodlivého, že si uvědomme, v jaké době žijeme. Že jo? Žijeme v době dosti mimořádného ohrožení vůbec naší země, že žijeme ve velice neklidných časech. Ano. A tento kříž, který právě tu má být trvale přítomen, jako určitá, jako určitý znak té ochrany, tak opustí vlastně naší zemi na dosti dlouhou dobu, že? Protože ta má být vlastně až v těch Drážďanech, jestli se nepletu, až do září. Jo. Ano, ano. Až... To není jako, že za týden je zpět, no, jo? Ale bude vlastně absentovat tam jaksi na místě, pro který byl určen vlastně po takto dlouhou dobu. No a za prostě tak jako mimořádně vážné, že kdybychom žili v normálních poměrech, no tak to tady prostě vyvolá jako takřka sociální bouře, že jo? Ale bohužel nikdo většině lidem je to prostě bohužel stejné. No, no protože to nebylo v televizi. Ale myslím si, že to je dáno tím, že si vůbec neuvědomují význam, ano, důležitost. Ano. Nevědí, to, co jste říkal, nevědí, že tam jsou ty v podstatě ty relikvie Ježíše Krista. To nevědí ty lidi, ale oni, nebylo to v televizi, nepsalo se o tom v mainstreamu, takže já jsem zaregistroval v mainstreamu jeden malý článeček o tom, že to v určitých kruzích vyvolalo pobouření, ale že ta cesta právě toho k tomu datu 15. března, ale že to byla náhoda, že to bylo dlouho plánované, že si nikdo neuvědomil, že to bude zrovna 15. března. Já tomu nevěřím a řeknu vám proč. V jiné souvislosti, když byl prezident Zeman hospitalizován, tak se o něm na mainstreamu zase do něj trefovali s tím, že on byl tvrdý zastánce Benešových dekretů. Pane Kapale. Ano? Teď jsem vás neslyšel. Nějakou chvíli jste mi vypadl, jo, jsem vás. Takže doufám, že to bude fungovat. Takže jsem to četl s tou souvislostí, že stejně ty Sudety by byly nejlepší, kdyby se připojili k Němcům, k Německu, tam psali, protože ty lidi by v podstatě byli pod Německem, měli by lepší mzdy, lepší důchody, lepší životní podmínky, než máme tady. Jo, a toto bylo v souvislosti s 15. březnem a k odvežením toho ostatkového kříže. A teď se vás zeptám, pane Semíne, není toto všechno součástí plánu po v podstatě zničení i toho zbytku suverenity českého státu? No, může to tak být. Víte, já myslím, že ono to má v té symbolické rovině. Ještě chci poukázat na jeden důležitý aspekt. Ano. Ten kříž tedy vyváží přímo jako prezident, čili vlastně nejvyšší představitel té země. A při té příležitosti se schází jako rovný s rovným s saským předsedou vlády. Jo? Čili máme tady vlastně představitele zemské vlády, jo, nikoli té německé spolkové, ale vlastně jenom představitele jedné z těch spolkových zemí. A oni jsou tam jako rovní s rovným. No, jo, čili já to čtu tak, jako kdyby se v podstatě teda ta česká politická reprezentace, nebo respektive tedy prezident České republiky, jako kdyby se stoupil na úroveň jedné z těch zemí Spolkové republiky. Jo? Jako kdybychom byli teda na úrovni prostě
nikoli toho, německé spolkové republiky jako takové, ale jenom jako jedna z těch dalších zemí, že jo. Ano, přesně tak, protože ty jednotliví představitelé těch zemí, oni tomu říkají země, ale ono to funguje jako naše kraje. Jo, to znamená, že ten saský premiér je v podstatě jakoby náš hejtman. A já si neumím, protože to byla moje otázka, další otázka. Zažil jste někdy, nebo dočetl jste se někdy, dozvěděl jste se někdy, že by náš některý hejtman přijal oficiálně na oficiální návštěvu prezidenta suverénní země? Ne. Ne, já si nic takového nevzpomínám. Za to si vzpomínám, že to byl vždycky důvod, který uváděl třeba prezident Klaus, že jo, když odmítal třeba navštívit nebo jet na oficiální vlastně návštěvu prezidentskou třeba do Bavorska. Jo, aby vyloučil tu možnost, že si to někdo bude interpretovat jako víceméně jakési snížení významu, prostě toho politického významu České republiky vůči teda Německu. No. Další věc, co říkáte na to zase v souvislosti právě s tím 15. březnem. Já jsem si přečetl o 15. březnu, po několika letech, kdy jste to úplně přešlo mlčením mainstreamu, tak tady byl článek nějakém, podle fotografie ta autorka byla mladá holka a ta tam o tom popisovala, ale popisovalo to tak nepřesně s naprostou neznalostí historie. Pane Semíne, je možné, aby naši žurnalisti psali o něčem a záměrně anebo z nevědomosti klamali lidi? Protože ona tam napsala, že 15. března nás vstoupili sem německá vojska, teda oni nepíšou německá, vždycky píšou nacistická. Já teda nevím, že by existoval nějaký nacistán, jo? Já vždycky říkám německá vojska. Ano, ano, ano. A že během několika dnů bylo vyhlášený protektorát. Ten byl připravený podle skutečných faktů už v 15:30 15. března, byl Adolf Hitler přijel do Prahy zvláštním vlakem a byl v 15:30 na pražském nádvoří, kde zavlála Hakenkreuz, zavlála tam německá vlajka a ve 16:45 vyhlásil protektorát. Pane Semíne, je to úmysl, že se takhle ty dějiny v podstatě manipulují, anebo to je blbost těch novinářů? To, já jsem ten článek nečetl. Já si myslím, že to většinou je to u těch novinářů. Moje zkušenost je taková, že ti novináři nejsou vzdělaní. Jo. Takže a žijí v těch svých bublinách, v těch redakcích, putují z redakce do redakce, jeden od druhého opisují a v zásadě lze o většině těch českých novinářů říct, že oni vlastně žádnou jakoby odbornost nemají, jo, taky píší o všem, to si všimněme, že se ti autoři těch různých komentářů v novinách a podobně opravdu vyjadřují o všem, jakoby kdyby se cítili kompetentní, jakoby všemu rozumět, jo, a samozřejmě, když se potom pouští do nějakých článků, které mají třeba nějaké historické pozadí, širší nějaký kontext, no tak většinou v tom teda neuvěřitelně plavou a fabulují. No. A to jsou jak ty historické, já samozřejmě sleduju, nebo mě zajímá taky, když to má ještě nějaký ten rozměr právě duchovní, náboženský, tak já u toho vždycky skřípu zubama, protože vidím, jak se vlastně, jak jsou úplně nespůsobili, jak vlastně nerozumí ani těm pojmům, které používají, jo, jak zaměňují jejich významy, jo, a že když si pak řeknu, když nerozumí tomuto, tak velice pravděpodobně nerozumí ani mnoha jiným věcem. A vlastně celý ten, bych řekl, stav novinářský tím nesmírně jako znevěrohodňují.
Teď jste mi připomněl další ten problém novinářský. Oni totiž na námitky lidí tady v Česku, že, nebo vlasteneckých, teda smýšlejí, vlastenecky smýšlejících lidí, že se tady v Evropě záměrně ponižuje a v podstatě bych řekl, snaží se o likvidaci toho křesťanského způsobu života, křesťanské kultury, tak tam jeden tenhle ten pisálek napsal, že Česká republika patří mezi nejvíce ateistické země na světě, tak co do toho pletete víru? On vůbec nechápe rozdíl mezi křesťanskou vírou a křesťanskou kulturou. Mm-hmm. A ta se tady, ta křesťanská evropská kultura se od západu až po nás v podstatě snaží tihleti lidi, ne novináři, ale i politici, potlačit. Co říkáte na to, že má být někdy v létě olympiáda, já už to nesledu ten sport, v Paříži, ale na oficiálních materiálech nesmí být kříže. Takže tam bude třeba Notre Dame, ale ty kříže, jak jsou tam, tak ty tam nebudou smět být. Já myslím, že asi máte na mysli ten oficiální plakát. Ano, oficiální plakát, no. Ano, v tom stylu jako Art Deco, že ano, jo, jak ano. Je tam, to, tam není Notre Dame, tam je budova invalidovny. Nebo invalidovna, zomlouvám se, ale viděl jsem i fotku Notre Dame bez kříže. Ano. A když vidíte teda, se díváte teda na tu budovu, že jo, tam je mimo jiné pohřbe Napoleon. Ano. Tak, a jinak je to vlastně vojenské muzeum, že jo, špitál a tak dále. A tak, tak tam je, ano, tam je na vrchu té kopule, že jo, je kříž, ale právě, že na tom plakátu, což je vlastně hlavní oficiální plakát té pařížské olympiády, že jo, tak tam ten kříž není. No. Což vyvolalo samozřejmě ve Francii taky určitou vlnu nesouhlasu i mezi některými politiky francouzskými s řekněme tak víc jako z těch jako zprava, že jo, politicky, ale na té věci se už nic nezmění, že jo, to je prostě oficiální, už to už je dávno je tím Paříž polepena a na tom se nic prostě měnit nebude, ale tohle je, myslím, jako jev, se kterým se zvláště na západě setkáváme už velice dlouho, že? Takový ten útok na to, na vůbec na ty křesťanský symboly, že jo? Na veřejných budovách, ano, přesně. Ve školách, že se o svátcích třeba některá města, zvláště ta, kde už je třeba i silná muslimská komunita, tak se nevystavují betlémy o Vánocích, že jo? A přestává se i v tom, já nevím, když potom se vydávají pohlednice, že jo, tak už se jako nepřejí jako veselé Vánoce nebo Velikonoce, ale jenom svátky, tak jako neutrálně, že jo, aby se to nedotklo, aby se v tom jako každý nějak jako by našel a podobně. Takže tohle trvá už delší dobu a akorát, že to postupem doby prostě eskaluje, že jo, tenhle, on je to vlastně, kdyby to byl útok zvenčí aspoň, ale my si to děláme sami zevnitř, že jo, že to je prostě rozvrat zevnitř, že ty liberální elity, který, ty progresivistický, že jo, který mají, jsou samozřejmě, chtějí tu naši identitu co nejvíce narušit, rozbít, rozmělnit, tak aby se tady vytvořila ta multikulturní kaše, která se potom aspoň tak, oni se domnívají, že to pak budou snadněji ovládat, tak jo, tak tohle je skutečně fenomén, který nabírá na obrátkách. No. A je to velice nebezpečné, ano. No. Já jsem se taky dočetl o Vánocích, že v berlínském Neukölnu, kde je velmi silná muslimská komunita, tak tam byla školka a ty učitelky, protože tam v té školce byla většina
německých dětí, jo, nebo snad všechny, nevím, a tak tam postavili jako každý rok předtím, po celý desetiletí, na ty předzahrádce té školky vánoční stromek ozdobený. Mm-hmm. A přišli tam nějaký právě ty uražený tito muslimové a sundali to. A tak ten jeden člověk, co tam bydlel, tak šel a ten stromek tam zase zasadil. A představte si, že na něj bylo podáno trestní oznámení a on byl odsouzen k pokutě za to, že umístil věc na cizím pozemku bez souhlasu. Hmm. Jo, takže on byl trestaný za to, že tam vrátil na to původní místo, udělal nový stromek a dal ho tam. Ano. To je něco neskutečného. Ale druhá věc, zeptám se vás, jestli pak jste slyšel, že když ti muslimové slaví Ramadán, takže by někdo z těch křesťanů proti tomu protestoval? No jistě ano, v tom spočívá jakoby ta záludnost vlastně toho multikulturalismu. To vlastně není zájem o ty cizí kultury. Ona, ten multikulturalismus, pramení z nenávisti k té své vlastní kultuře. Jo? Kdyby si někdo opravdu asi začal nějak bouřit vůči prezentaci právě těch, řekněme, islámů nebo nějakých jako cizích kulturních projevů teda těch cizích kultur, tak je okamžitě obviněn, buď to já z rasismu nebo z nějaké fobie, že jo, a už by se dostal vlastně do hledáčku prostě tajný služeb, policie a tak. Ale když je to obráceně, jako vůči teda těm křesťanským symbolům, tak je to v pořádku, že jo. Tak nic se neděje. Nikdo z těch oficiálních míst jako nespochybňuje, protože to je považováno za jako správné, za projev určité jakoby právě té vstřícnosti prostě těm cizincům, že jo, nebo těm už ne ani cizincům, že ono už se ani tenhle ten pojem téměř nepoužívá, jo. A tak jo, čili když se jenom podíváme třeba, já nevím, na Mátkově nebo jako příklad do Francie, že jo, tam opravdu není týden, aby někde třeba nebyl poničen vandalsky nějaký kostel. Jo, posprejován, jo, nebo jsou tam i jako, že požáry, že ano, ano. Těch sakrálních objektů a podobně, jo. Takže a to už se tak jako objeví někde, už je to takový kolorit toho běžného života, že se to maximálně objeví možná někde na nějaký pátý stránce v novinách. No, ale už se to bere jako takový normální prostě jev z té současné Francie. No, a to je šílené, že jo? To je šílené a tohle to si tady vlastně importujeme, že jo? Právě tím, jak teda podléháme ve všem prostě těm západním vlivům, že jo? Tak hrozí, že si sem v podstatě přivedeme jako něco podobného, že jo. Zvlášť, jestli se prostě teda těmhletěm postmoderním elitám podaří tady nějak opravdu se definitivně zmocnit našeho školství a v tomto duchu působit vlastně na děti a na mládež, jo, aby se co nejvíce vlastně odčeštila, odkřesťanštila, prostě aby se odtrhla vlastně od všech těch kořenů, které nás prostě spojují se všemi našimi, s těmi předchozími generacemi, že jo, a s dílem našich předků. No, to uveřejnili Novinky před časem, že ten šéf, ten Bisky Koudelka, přidal doporučení, aby změnovaný části dějin, dějepisu do škol, který by se mělo vyškrtnout. Já se vás ptám, existuje vůbec nějaký precedent, že by šéf nějaké tajné služby, já nevím, Mossadu, CIA, nebo tajné v Rusku to FSB, že by dávali do škol nebo ministerstvu školství návrhy na změnu dějin? Ano, na to, co má být v učebnicích, ano, a co v nich být nemá. Přesně, jo? Tak. Ano, to je
Já si vzpomínám, to je epizoda vlastně několik let stará, že jo? Tam šlo, myslím, o to, že výuka, teď nevím, myslím, že nešlo ani tak snad jako o dějepis, jako o výuku literatury. Že je tam příliš velký důraz na slovanskou a literaturu a že tam je příliš velký prostor taky jako ruským autorům a tak, jo. Já už si teď musel bych si dohledat. To bylo rozsáhlejší, máte pravdu, byla tam literatura, byly tam i dějiny. Ale to je naprosto skandální. Říkám, to je samozřejmě na okamžitou demisi, jo. Ale tady se to prostě zahrálo pod koberec, jenom tak, jako se řeklo, že to dobře, tak to asi není úplně šťastný, jo, ale Koudelka si dál prostě v čele bisky mohl prostě jako působil dál, že jo, působí dodnes a v tomto škodlivém duchu předpokládám, že jako postupuje i nadále, no. Ale navíc je generálem, protože ho Pavel určitě jmenoval, nevím, jestli už ho jmenoval, ano, nebo je generálem, že Zeman mu to odmítal dát, to asi věděl proč. Další, vy jste se zmínil ve školství. A pane Semíne, jsou učitelé, kteří mají velké problémy, a to vím od mé jedné dceři, mojí spolužačky, která je učitelkou, která se snažila hovořit o českých dějinách, především těch nejstarších, tak, jak ve skutečnosti se objevili. A má tam ředitele progresivistu, má s tím veliký problémy, že dokonce uvažuje, že z toho školství odejde na dobro. A přitom je jako učitelka oblíbená. Já to tvrdím, že to má za smysl, za ten zámysl, že je, aby ty děti neznali české dějiny, na které jsme my staří právem hrdí a hlásíme se k ním. A ty dějiny a jejich znalost nás posiluje v našem vlastenectví. A to je přece nepředstavitelné, protože my nejsme Češi, my jsme euroobčani, podle nich. Co na to říkáte vy jako člověk, který je literárně činný a o historii toho ví dost. No, máte pravdu, je to tak. Já k tomu přidám taky jednu příhodu mého dobrého přítele středoškolského učitele. On teda teď momentálně na té škole nepůsobí, ale asi není důležité říkat, o kterou tu střední školu se jednalo. Nicméně on je teda, vyučuje historii do hodiny přišla inspekce, inspektorka z České školní inspekce, aby teda byla tam několik dní, pozorovala, že jo, jak teda vyučuje. A když potom se to na závěr toho týdne hodnotilo, tak to nějak shrnula do těchto vět. Tak pane kolego, jako je vidět, že dokážete v těch studentech vzbudit zájem o tu látku, ale moc se mi jako nezdá, vy se hodně jako věnujete, když se tak dívám do té vaší přípravy a do těm starým českým dějinám, vy byste měl jako víc to nějak vztáhnout k té současnosti a více věnovat prostě těm soudobým dějinám, protože pak by se totiž mohlo stát, že nám ty děti začnou volit SPD. No. Tohle mu před tím sborem učitelským. Ano, ano, ano. Otevřeně do očí prostě bezels, aniž by se nějak jako u toho zapířila. Ano. Mu prostě řekla, to je úplně neuvěřitelné. No je to úplně neuvěřitelné. A já myslím, že v tomhle duchu, já si nemyslím, že všichni čeští učitelé, nám všichni naši učitelé, všechny školy a ředitelé, prostě tomu progresivismu podlehli a že úmyslně prostě našim dětem škodí, tak to určitě není. Já si myslím, že pořád ještě hodně dobrých učitelů, ale dostávají se do čím dál tím obtížnějších situací, kdy se někteří z nich opravdu přemýšlí, jak to podat tak, aby nebyli prostě obviněni. Jo. Vy s paní učitelkou... Teď si můžeme vymyslet už jakoby cokoliv, že jo, z nějaké teda... v poslední době teda frčí všechno samozřejmě, co má nějakou vazbu teda na,
jak se dneska říká, proruské narrativy a podobně. Případ paní učitelky Martiny Bednářové. Ano, přesně, chtěl jsem ji vzpomenout. Který je medializován, o kterém víme, ale určitě je takových případů více. Jsou to ale věci týkající se i třeba, já nevím, těch otázek, teda spojených s tou genderovou ideologií. Jo? Takže teď se tak jako hodně zdůrazňuje teda to právo těch dětí, že jo? Na to pochybovat vlastně o tom, jestli se narodili do správného těla. A opažte se nějak jako mluvit tak, abyste se jako dotkli citů, že jo? Těch dětí a tak, a když by to někdo udělal, tak v Turánu už tam zase na ně někdo může vlítnout, že jo, a obvinit je zase z nějaké, já nevím, fobie jako jiné a tak dál. Čili ty učitele se dostávají pod silný ideologický tlak a prostě dvakrát si rozmyslí, co těm dětem říct a neříct a tak, protože zvláště, když je tam ten ředitel opravdu někdo, kdo už je tím progresivismem načichlý, no takové učitele jako klidně může potom prostě vyhodit. No. Ono se to děje, říkám, ono se to děje. Ono se to děje, tady ono bylo, se to děje. No. Byl medializován. Navíc vlastně teď se čerstvě připravuje nová školská reforma, tak zase tak trošku mimo tu širší pozornost veřejnosti, tak se vlastně předělává celý systém výuky na základních školách. A ten je to v rámci takzvané strategie 2030+. A je to vlastně změna učebních plánů, změna těch rámcových vzdělávacích plánů, podle kterých se vlastně ty školy píšou svoje vlastní školské vzdělávací plány. A tohle se vlastně teď celé předělává. Už se to mělo zavádět od letošního školního roku, ale protože to má zpoždění, tak se to chystá až od toho školního roku 25-26. Ale to je opravdu naprosto revoluční, destrukční reforma v uvozovkách, protože to skutečně to už je demontáž, bych řekl, těch posledních zbytků nějaké jako racionality ve školství a nějakého prostě toho tradičního vzdělávání zaměřeného na osvojování si znalostí. Jo. A celé je to prostě o tom, že teď jde o to, aby ty děti si osvojovaly kompetence, že se ty děti toho vlastně ve škole učí moc, že jsou zatěžovány prostě tím memorováním a riflováním a je zapotřebí vlastně jim vytvořit takové vlídnější prostředí, kde by se tolik, jakoby nebyly tolik stresovány a nebyly zatěžovány prostě příliš mnoha informacemi a tak. A to jsou to opravdu, teď vylézají na povrch, protože se to vlastně připravovalo v takovém jakoby režimu utajení, a to doslova vlastně, že účastníci vlastně těch přípravných seminářů museli podepsat mlčenlivost, přesně tak, aby ty věci nevylezly ven předčasně. No a teď už se vlastně jakoby k tomu otevírá nějaká veřejná diskuze a teď se vlastně ukazuje, s čím vlastně teda ti pedagogičtí experti přišli. Jo. A my se tady bavíme teda o těch českých dějinách a tak jenom tak pro zajímavost, co se chystá třeba ve výuce dějin. Jo. Tak možná vás teď budu všechny jako šokovat, ale ten návrh přichází vlastně s úplně novým pojetím výuky historie, kdy se přestane vyučovat dějepis chronologicky. To znamená, tak jak jsme byli zvyklí, že prostě pravěk, starověk, středověk, novověk, prostě od, jo, ale to se úplně jako zbourá, od toho to se zruší, tenhle ten přístup a nahradí se přístupem, jak oni říkají, jakoby průřezovým tematickým, že se veme nějaký téma, řekněme třeba peníze a teď se jako budou probírat vlastně jakoby pojetí peněz a různých jako peněžních systémů a tak dál,
jakoby v těch dějinách. Ano, ale tak, aby to bylo, pokud, no, aby to bylo za tou zábavnou formou, že jo, a tak dále. Ale bez těch souvislostí, bez té řady, jak ty věci, ta chronologie je hrozně důležitá pro pochopení těch souvislostí. Protože tam je nějaká kauzalita. Hmm. Ty věci vznikají na základě toho, že mají, že se něco předtím odehrálo. A když nevím, co se předtím odehrálo, tak nemůžu nikdy pochopit, proč se ta věc stala. A právě proto se to tak bude, pane, se mi neučit, aby ti lidi to nechápali. No já jsem se setkal s dalším takovým názorem, že se děti nesmí učit způsobem memorování, včetně učení se naspamět malé násobilky. Hmm. Takže že proto je zbytečný, že dneska mají všichni na telefonech kalkulačku. No, umíte si představit, že děti nebudou umět potom v dospělosti malou násobilku, ty lidi? Hmm. No, je to tak. To je strašný. No, dneska neumí už ani psát, že jo? Pomalu a neumí, jak ano. Jak jsou přikovaný prostě k mobilům a k počítačům, k těm klávesnicím, tak vlastně jim chybí prostě určitý motorický schopnosti v té jemné motorice. Už jenom jako držení. Já vím, že kolik učitelů naříká nad tím, jak už i ty malé děti, jak rodiče nechají své malé děti v podstatě si ty prstíky deformovat jako jenom u těch mobilů, jo, že nejsou schopni ani potom správně se naučit držet tušku, že jo, a psát. Ano, ano. A už vůbec ne, teda psat se, jako, jo, to už je vůbec dneska unikátní vidět nějaký dítě, který umí opravdu psací písmo, že jo, to je, jo. No, ano, a tímhle ano. způsobem, tímhletím způsobem je prostě krok po kroku opravdu tu společnost nebo ty mladé generace ohlupujeme a hrozí nám, že prostě tady budou úplně vykořeněné generace, neschopné prostě se nějak jako orientovat ve světě a rozumět prostě různým souvislostem, kterým ani vlastně rozumět nemohou, že jo? Protože jim se odeberou ty nástroje, které jsou nutné prostě po pochopení těch souvislostí. To je právě přesně to, co oni potom chtějí. První krok byla inkluze. Zase jsem se bavil s tou dcerou té mé spolužečky a to už je taky starší paní, jo? Ta dcera té mé spolužečky, to už je 50letá ženská. A už ji učí celý život od školy. Tak ta říká, že oni ty děti ani nechápou příčinné souvislosti. Jo? A je to tím, teďka mluvím o inkluzi, že dřív, když byly ty speciální školy, nejdřív my jsme byli ještě zvyklí tomu říkat zvláštní školy, a ještě když ještě existovaly, tak já jsem tam dělal reportáže z několika těch speciálních škol, a ty děti tam byly šťastný, protože oni jeli tím svým tempem. Oni nebyli žádní Einsteinové, ale byli to dobrý řemeslníci třeba, jo. A mimo jiné, já jsem tam před 20 lety viděl v té zvláštní, no 25 lety v té zvláštní škole kluka, který teda v normální škole by naprosto nemohl obstát. Dneska on je velmi šikovým nábytkářským truhlářem. Ano. A je uplatněný, on se tam vyučil, nechtěli na něm nějaké vědomosti, ale spíš tu manuální šikovnost. A dneska, jak to dopadá? Aby ti kantoři měli klid, tak přizpůsobili výuku, tu rychlost té výuky těm inkluzivním žákům a pak se stává to, co se stalo mému pravnukovi, který chodí do první třídy letos a už má poznámky, že vyrušuje při třídě, při vyučování, protože on totiž, no byla to taky chyba i moje, ve 4 letech se naučil číst, psát a počítat. Od 5 let si čte noviny, jo? Nebo knížky si čte. Od 5 let. Takže on tam v té škole, když se učí teďka, já nevím, ze začátku, tak on se tam nudí a my jsme ho učili psát nejenom tiskacím, ale i psacím písmem. Ano. Jo? Takže ty děti, které jsou nadané,
tak ty zál jsou podtrhované tou inkluzí, protože tam mají, říkal, že tam mají dva kluky, kteří tam mají asistenta jednoho pro dva kluky. No a to jsou nějací děti, kteří vůbec nedávají pozor na tu výuku, dělají si tam, co chtějí. Oni třeba... No. Jo, takže... Já nemám, víte, to je přesně, říkáte to naprosto správně, že jo? Je to ta inkluze, to je opravdu nástroj jakoby na rozbití toho vůbec té možnosti normálně vyučovat. My jsme tady měli, vy jste tady zmínil ty speciální zvláštní školy, my jsme tady měli systém opravdu nesmírně kvalitní, propracovaný systém speciálního školství, který nám záviděla celá Evropa. Celý svět. To se tady rozmetalo. Hmm. To jako máme tady unikátní třeba základní umělecké školy, taky byl pokus už, že jo, naštěstí zatím neúspěšný, je jakoby z toho systému vzdělávání jako vyčlenit a postupně vlastně nějak jako rušit, tak to se naštěstí zatím ještě pořád uchovává, jo. Ale to speciální školství je rozbitý a děti, které prostě tu řádnou výuku v těch základních školách nejsou schopní, nikdy nebudou schopní zvládnout na uspokojující úrovni, no tak to narušuje prostě tu výuku jako takovou, jo, a odnáší to jak teda ty děti, pro které je to příliš těžké, no tak samozřejmě i zbytek třídy. Protože i ty pozorují, i ty si kolikrát potom odnesou, já nevím, že jo, protože mnozí učitelé si na to stěžují. Ve skutečnosti neznám žádné učitele, který by si tu inkluzi vlastně chválil, pochvaloval, jo, nějaký. A vlastně říkají, jak je to zatěžuje, jo. I tu atmosféru podle mého v té třídě to prostě negativně narušuje a některé děti pak taky samozřejmě, ne všechny se potom i k těm inkludovaným dětem jako chovají dobře a vnímají všelijakou nespravedlnost, že jsou třeba lépe hodnocení, přestože vlastně nedosahují takových výsledků, že jo, jako ti jejich spolužáci a tak podobně. Já nemám v zásadě nic proti inkluzi tělesně postižených dětí. Tam je to naopak, to může být opravdu ku prospěchu všech. Já myslím, že je dobře, když se prostě ty děti vyrovnávají jako s tím, že jo, a jsou i třeba mohou pomoci, že jo, těm dětem, které třeba mají obtíže toho tělesného rázu. Ale když to jsou poruchy chování nebo vysloveně nízký intelekt, neschopnost vůbec se nějakého elementárního výkonu intelektuálního, tak to prostě nemůže, to nemůže fungovat. To ví každý člověk, který má jako hlavu na krku, že jo, a užívá zdravý rozum. No a zase příklad jeden uvedu, abychom byli konkrétní, mám známé kamarády, jejich dcera byla autistická a ve škole si zažívala peklo, jo, takže velice špatné výsledky učení, všechno, byla to, jinak doma byla hodná holka, všechno, když přijeli na návštěvu, tak se se mnou bavila, nebo s námi bavila normálně, no v té škole byla úplně někdo jiný, protože tam byla šikanovaná. Ona to přetrpěla. No a teďka kam taky dali, představte si, učit na cukrářku. Ono jí to strašně baví a ona už vyhrála v tom prvním nebo druhém ročníku, vyhrála dvě soutěže cukrářských výrobků téhle těch učilišť. Ano. A je šťastná, když sem přijeli, tak ta úplně zářila ta holka. Ano. Takže... No jistě, protože to se musí přizpůsobit možnost. Přesně tak, kdyby byly ty... To tam jde, jo. Ty speciální školy tak nemusela mít nešťastné dětství. Ano. Teď ona mi říká... Z hora přišel prostě jako direktiva, všechny děti jsou stejný. Ano. A prostě všichni se budou učit totéž. A to prostě nefunguje. Že? To prostě se míjí jako s reálným životem.
No a opravdu Kristýna dělá dobrý ty skvělý ty dorty a ty kurátka no, všelijaký. No, jasně. A pak z toho mají radost všichni. Že? Ano, rodiče, ona je šťastná teďka. Tak, jak byla nešťastná ve škole. A kdyby byla speciální škola, tak by to trauma té základní školy po té inkluzivní neprožívala. Ano. Ona se potom dokonce léčila psychicky, jak byla zdeptaná. No teď je úplně v pohodě. No, ano. Takže... No, to jste se dotkl dalšího důležitého tématu. To je vlastně neuvěřitelné rozšíření všelijakých dětských jakoby poruch. Ano. Neurologických, že jo, psychických, jo, děti na jo, užívají různá prostě antidepresiva a tak dál. To si vůbec nepamatuju, že by někdo, samozřejmě vždycky v každé třídě byl někdo, kdo prostě to třeba někdy trošku odnes, nebo byl něčím odlišný a nikdy to nebylo jako úplně jednoduché pro nikoho, ale takový je jako reálný život zase na druhou stranu. Jo. Ale že bychom to řešili tím, že scháníme psychiatry a neustále řešíme nějaký problémy tohoto rázu, no to si vůbec nepamatuju, že něco takového bylo. Taky. Já jsem na základní školu začal chodit v roce 55 a měli jsme na té první, tak jsme tam měli takového lotra, vím, že se jmenoval Honza Novotný a byl to propadlík, potom on ve třetí třídě k nám propadl ze čtvrté a to byl člověk, který ho dneska bych označil za autistu anebo za hyperaktivní dítě, jo. Ano. No, jenomže tehdy se to řešilo tak, když on se o vyučování sebral, o hodině se normálně sebral a šel ven ze třídy s tím, že si jde zahrát ven kuličky, jo. Tak se tenkrát v těch 60. let nebo koncem 50. let, tak se to řešilo tak, že mu ten učitel, měli jsme tam učitele, poměli jsme jich tam poměrně dost učitelů, ne ženských, ale učitelů, tak mu fláknul dvě facky, a on se uklidnil a už sekal na dobrotu. Jo, a když jsme se ho ptali jako děti, hele, co když to řekneš tátovi? No tomu to neřeknu, tomu kdybych to řekl, tak mě ještě seřeže páskem. Jo. A dneska si zkuste dát dítěti facku, tak budete na 10 let do vězení. No, je máte to, pravdu. Jo, je to zrácený svět a v tom školství se to obrá, to je schválně dělaný. Ale poslední takový téma bych ještě před přestávkou chtěl v krátkosti probrat, pak se k tomu můžeme vrátit. A to je v podstatě, já tomu říkám ponižování českých občanů vůči cizincům. Řeknu proč. Zkuste si jet nepojištěným autem. Ty policajti to mají dneska všechno na těch počítačích, na těch autech. Jak udějí vaše číslo, že to je nepojištěný, tak hned vám dají strašnou pokutu. A přitom tady jezdí 35 tisíc ukrajinských aut bez pojištění České republice a bez technické kontroly. A nic se neděje. A to přesně, pak se diví, to je moje otázka, že se diví ti moci páni, že se tady zvedá nenávist vůči těm ukrajinským běžencům. Divíme se? No, jistě, samozřejmě, no. To, jako divit se tomu asi úplně nemůžeme, protože prostě jsme citliví, že už vidíme nějakou nespravedlnost, tak zpravidla, zvláště když se nějak dotkne nás osobně, že jo, tak to vnímáme, no. Tohle je zjevná jako diskriminace neoprávněná, že jo, teda jako Čechů, no, tak a naopak, když teda cizinci, v tomto případě Ukrajinci, prostě mají výjimečné zacházení, že jo, daleko vlídnější, no, tak to potom vyvolává samozřejmě tyhle ty negativní nálady prostě jako mezi Čechy, no. A takže na jednu stranu jako naše tady ta Fialová vláda se tváří, jak je proukrajinská, ale vlastně tímhletím těm Ukrajincům škodí. Jednoznačně škodí. Ano, ona vyvolává, tahle vláda vyvolává nenávist vůči Ukrajině. A oni se dějí taky sami. Konkrétní případ. Tady je
kadeřnice na Kladně. Soukromá ve svým vlastním baráku, hodně ženských jim tam chodí, k ní chodí. Přišla tam nějaká Ukrajinka a nechala si udělat, já nevím, to tomu nerozumím, ale stálo to 1300. Taky to všechno udělala a ta Ukrajinka potom řekla, když si řekla o peníze, já jsem Ukrajinka, já platit nemusím, ať vám to zaplatí stát, a odešla bez placení. A teďka ta ženská má dilema, ona nechce brát Ukrajinky, protože by hrozilo, že bude dělat zadarmo a ještě do toho dávat si peníze na ty přípravky a když je bude odmítat, že ji budou diskriminovat. A víte, jak to vyřešila? Když tam přijde Ukrajinka, tak oznámí, že jí je špatně a že to zavírá. No, to jsme dopracovali. To je zase konkrétní případ. Já tu ženskou znám. Ano. Takže ta Fialová vláda těm Ukrajincům de facto škodí tímhletím. No jasně, tak vyvolává, to není jenom v této věci, že jo, ale prostě tu společnost programově rozděluje, že ho vytváří prostě bariéry, ano. Staví lidi proti sobě, rozeštvává ty lidi, jo, tváří se, že vlastně tou vládou, která ty lidi jako má nějak sjednocovat a usměřovat, všichni mají plnou hubu s prominutím prostě dialogu a lidský vzájemnosti, jak si máme pomáhat, ale těmi praktickými kroky vlastně tu společnost vlastně jenom vnitřně rozeštvávají. A čtete to i na mainstreamových novinách, já jsem si tehdy přečetl případ, psal to tam na novinky.cz nějaký pražský občan, že tam parkoval na vyhrazeném parkovišti pro invalidu, které tam měl tu značku dokonce s tou SPZ-kou označenou a on si tam parkoval Ukrajinec s nějakým Mercedesem, SUVčkem, tak zavolali policajty městský a městský policajti přijeli a říkali, jo, tenhle, tak do toho nejdem. A odjeli. No, tak kde to jsme? No, zaděláváme si na pěkný malér prostě tím lepším. Přesně jasný, tak. Že to jsou navíc, většina ještě těchto těch lidí nebude mít vůbec tendenci odsud odcházet. Že jo? Ano, taky jsem jednak, čet. Jednak prostě Ukrajina jako taková už to je zničená země, že jo? A čím déle se tahle nesmyslná válka proti Rusům povede, no tak o to víc ta země bude rozbitá a zničená, no a kdo se tam bude chtít vracet, jo? Tak většina lidí, bohužel i včetně těchto těch všelijakých jako mafiánů a jako kriminálních živlů, prostě raději bude tady, že? Ano, než aby šla do země, která je víceméně spálenou, že? Mladá fronta nemlo i dnes uvedla, že se prováděli průzkum mezi těmi ukrajinskými migranty, jak oni říkají, válečnými utečenci, ale většina z nich utíká od míst, kde se vůbec ani nestřílí. A 70% těchto lidí, a nebylo to dělené na muže a ženy, zkrátka 70% lidí, kteří jsou tady u nás, prohlásilo, že se na Ukrajinu nevrátí. Jo, že tam nechtějí se vrátit. Ano. Jo. Takže ano, pan bezpečnostní expert Skalický prohlásil, že zatím ještě mají ti ukrajinští mafiáni, ty gengy různé, které tady fungují a jsou tady už dávno před tou agresí, jak říkají oni agresí, tak že teďka mají obavy z toho, že kdyby tady začali vyvádět, že by mohli být deportováni a okamžitě by šli na frontu, no a je to mlejnek na maso. Ale jakmile ta válka jednou skončí, a každá válka jednou skončí, tak oni se tady rozjedou tak, že z toho ten bezpečnostní expert měl strach, nebo má strach, že tady bude velký násilí, protože mezi nimi je spousta zakšeftovaných zbraní. A to je problém, o kterým se vůbec na oficiální úrovni nemluví. Tak, ano. Pane Semíne, máme 20. hodinu, já se omlouvám. Odpověď nebo tu váš příspěvek k tomuto tématu po přestávce. Teď si pustíme do 8:45 nějakou muziku a zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 se opět uslyšíme, ano? Ano. Tak dohrála písnička Ivety Bartošové, já jsem o něco prodloužil přestávku právě proto,
že si v těchto dnech vzpomínáme výročí její tragické smrti. Takže volám pana Michala Semína, slyšíme se? Ano, slyšíme, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, pane Semíne. Tak to jsem si jenom takovou vzpomínku na nešťastnou Ivetu Bartošovou, kterou já osobně považoval za jednu z nejlepších zpěvaček, který jsme měli. A byla dohnaná k tomu, co provedla. No. Ale my jsme se bavili posledně a dáme ještě prostor, než se podíváme na otázky, na SMSky. Tak já jsem označovaný jako chci mír, protože chci mír opravdu. A mě vadí, když umírají na té Ukrajině zbytečně lidi pro cizí zájmy. Pane Semíne, co to je za lidi, kteří podporují zabíjení mladých lidí na obou stranách, ale zabíjení lidí? Já tomu nerozumím. No tak víte, tak je to určitý prostě projev lidského cynismu a možná i hyenismu. Jo, oni sice taky řeknou, že si nepřejí, aby tam lidé umírali, ale ve skutečnosti ta politika, kterou oni provozují, k ničemu jinému nevede. Jo, protože každému rozumnému člověku je jasné, že ten konflikt na Ukrajině nemá vojenské řešení, teda aspoň ho nemá z pozice teda Ukrajiny, nebo teda respektive spíše toho kolektivního západu, který Ukrajinu používá jako nástroj svého geopolitického zápasu s Ruskem. A čím déle prostě ta válka bude probíhat, tak přičemž je zřejmé, že Ukrajina prostě v ní zvítězit nemůže. Kdybychom si to tisíckrát přáli, tak prostě nemá dostatek mužů, vojáků, kteří by mohli Rusko vojensky porazit. No tak z toho plyne prostě jako jediný závěr, že Ukrajinci budou dále prostě umírat. A do chvíle, kdy ta Ukrajina už bude prostě, říkám, úplně zdecimovaná, kdy víceméně to bude národ bez mužů, a nebo ti poslední muži, kteří ještě Ukrajina bude mít, tak budou teda po těch okolních zemích, že jo, ale prostě už nebude mít samozřejmě sílu na nějakou svoji vlastní svébytnou existenci. A tomu se všemu dalo zabránit, ale tou nesmyslnou eskalací a tím, jak prostě Západ Ukrajině přikázal v březnu roku 2022, když vlastně probíhala ta první jednání o nějakém příměří a nějakém uspořádání, které by teda bylo přijatelné pro obě strany, tak když to jako Západ tohle zaříz a přikázal Ukrajincům dál bojovat s tím, že je budou vyzbrojovat, no tak v tu chvíli se víceméně otevřely brány pekla, co si budeme povídat. Přesně tak. Já jsem se někde dočetl, že Volodymyr Zelenský vydal výnos. Za prvé tedy měly být teďka volby, nebudou, když je válečný stav, tak volby nejsou, to je jasné. A vydal příkaz, že snižuje věk odvodu těch ukrajinských kluků do té armády. Do té doby, do tohoto výnosu to bylo 27 let a teďka to snížil na 25 let. Zároveň řekl, požádal na 500 000 mladých mužů v braném věku, kteří jsou nyní po světě, aby se vrátili a šli bojovat. A já jsem se nikdy nedočetl, že by se tam někteří z těchto kluků vraceli. A já se jim ani v podstatě nedivím, protože to by šli na smrt, že jo? Jo, na smrt, je to tak. No, takže je to neštěstí, ale mně se spíš jednalo o to, že my, kteří jsme dehonestováni a zostouzení a zesměšňování, když tvrdíme, aspoň já to tvrdím od samého začátku, že lepší je špatný mír než dobrá válka, protože zabíjení lidí dobré není. A já se divím, že ti ostatní, ti progresivisté,
že to nechtějí pochopit. Já nechápu je. Vždyť je to logické. No jistě, no. No říkám, to je, to, je v tom určitý cynismus, buď teda neuvěřitelná hloupost, že si neuvědomují vlastně důsledky takové politiky, anebo prostě cynicky prostě počítají s tím, že té opotřebovací válce prostě víceméně ty Ukrajinci budou dál umírat. No. Je to strašidelný, protože fakticky, co oni vlastně mezi řádky říkají, k čemu to vlastně celé vede. No, má-li se v tom konfliktu pokračovat a ještě nějakou dobu vyvolávat zdání, že to na tom bojišti může být, řekněme, alespoň 50-50, no tak to bude možné jedně tehdy, když se tam prostě jako pošle nová krev, mám-li to takhle říct. To znamená, že se budou prostě muset zapojit lidé i jako z jiných zemí. Jiný řešení to nemá. Jestli chtějí tu válku dál prodlužovat, tak jedině za tu cenu, že se po bok těch zbylých Ukrajinců prostě postaví vojáci těch spojeneckých států. Tak. A tohle nám jako teďkon sice už jako naznačili, že ano, prostě naznačují, Macrona, jo, že něco takového je teda ve vzduchu, když zároveň nás jako zase z druhé strany ujišťují, že to je jenom čistě jenom taková jenom projev prostě nějakého Macronova velikářství, ale že fakticky vlastně s tím nikdo jako reálně nepočítá. No ale jako jiné řešení to nemá. Chtějí-li prostě dál proti Rusům bojovat, tak jim prostě Ukrajinci k tomu nestačí. Budou se muset prostě zapojit a teď nevím, že jo, koalice ochotných, já nevím, Poláci, jo, Fiala si tam pošle tady několik set generálů, který tady máme, že jo, protože fakticky žádnou reálnou armádu my žádnou skutečnou armádou nedisponujeme, že jo. My jsme si vlastní armádu, podobně jako s tím školstvím speciálním a podobně, tak my jsme si vlastní armádu do značné míry demontovali, předělali jsme ji na pár výsadkových jako jednotek, že jo, které se účastní nějakých misí v dalekém zahraničí. Ale my nemáme armádu, která může nějak skutečně jako pozemní, která je schopná naší zemi bránit. No nemáme, je to tak, nemáme. No, není to tak. No a hlavně, víte co, já vím, že se asi přesvědčujem zbytečně, protože máme na to stejný názor, ale to prostě není naše válka. Přesně tak. Kdybychom se měli bránit skutečně jako vlastní zemi, no tak jdu taky. Ano, ano. Tak jdu taky, já nejsem pacifist, já nejsem člověk, který by z nějakých jako principiálních důvodů odmítal vzít do ruky kvér a ve chvíli, kdy je moje země opravdu jakoby napadená, no tak já bych byl ochoten svoji zemi bránit. Ale ne, toto není přeci obraná válka, tohle by nebyla obraná válka. Ano, ano. Když bychom měli jít bojovat na Ukrajinu. Jo, to můžou tisíckrát říkat, že v Kyjevě se bojuje za Prahu, ale není to pravda. Já to říkám taky, když mi jeden na mailu napsal, když furt říkáte o jednání a ukončit válku, tak to chcete, aby to Rusko si nechalo to území, který obsadilo. A já jsem mu na to odpověděl, víte, pane, mně je to úplně jedno. Mně je úplně jedno, jestli Rusko se stáhne nebo jestli zaobsadí celou Ukrajinu, protože to není moje válka, není to naše válka. Je to válka, která je proxy, a je to, jak jste říkal, kolektivní západ proti Rusku. A obávám se, a to je moje otázka, co na to říkáte vy, já totiž mám ohromný strach, že jakmile se tam začnou posílat jednotky těchto spřátelných států, který podepsali tu, já nevím, jako tu dohodu o pomoci, byly to bývalý socialistický státy většinou, tak že to bude braný jako jednotky NATO a že by to mohlo rozpoutat opravdu jadernou válku, na to by byl konec. To si neuvědomují ty lidi. Já nevím. Já snad si to uvědomují. No, snad si to uvědomují. Až dosud v podstatě
smysl jaderných zbraní byl právě v tom, aby k té jaderné válce nikdy nedošlo. Přesně jo? Tak, ano. Prostě to má tu funkci odstrašující. Ale ve chvíli, kdy víceméně by někdo použil, no tak v tu chvíli už pak jako už tak je vymalováno. Je vymalováno, prostě už, přesně tak. Jo. A to doufejme, že se prostě nestane, ale záruku rozhodně nemáme. Zatím všechno spíše směřuje těmi kroky eskalačními tímto směrem. Bohužel to tak jako je. No. Tak je to velice špatně. Někdo dostane včas rozum a zařadí se zpátečka, ale je to čím dál tím vlastně obtížnější tuhle otočku provést, protože je ve hře jako prestiž Západu. Protože když vlastně ona jednak ty Ukrajince jakoby použila jakoby k tomu boji s Ruskem, že jo, a zároveň vlastně pořád zdůrazňuje, jak teda Rusko musí být poraženo, jak se musí stáhnout z Donbasu a z Krymu. No a teď, když to nebude jakoby schopná reálně prosadit, no tak to je konec z její jako věrohodnosti. Hmm, přesně. A ona čistě jenom z těch prestižních důvodů, ti psychopati, kteří prostě v té Evropě dneska vládnou, tak jsou schopní opravdu ten svět dohnat až opravdu na kraj té jaderní války. No já s toho mám taky obavy. Já hodně se upínám na podzimní volby v Americe a doufám, že vyhraje Trump, protože on opakovaně tvrdí, že pokud se stane prezidentem, takže bude dělat kroky k ukončení té války na Ukrajině. Tak jsem zvědavý, jak to vemou Američani a jestli tam budou zase tak zmanipulované volby jako posledně. No víte, z toho se právě obávám, no, že ti, kteří mají zájem na tom předělání světa, takže udělají všechno pro to, aby se Trump tím prezidentem nestal. Já si jako nedělám žádný zvláštní iluze o Trumpovi. Já taky ne. Já jsem tu Ameriku neviděl černobíle a tak, ale je pravda, že v tuto chvíli bychom Trumpa v Bílém domě potřebovali. Ale oni ho tam teda opravdu nechtějí, protože by opravdu ty jejich plány mohl, když ne zcela překazit, tak alespoň zkomplikovat. A já se obávám za daných okolností, že udělají všechno pro to, aby se tím prezidentem nestal. A tím nemyslím teď jenom volební podvody, bohužel. Já se toho obávám taky, když jsme už viděli, že mu dali takovou ohromnou pokutu, aby ho zlikvidovali, protože on si platí kampaň sám, že jo, tak aby neměl peníze. Dělají všechno pro to, aby se tím prezidentem nestál. Ale zase na druhou stranu mi píšou lidi a mluvil jsem se s Zdeňkem Chytrou, který byl před časem nedávným v New Yorku, vystupoval v OSN, tak říkal, že po celém prohlížili si New York, takže po celém New Yorku ten je oblepený Trumpem. Aha. New York celý, tam je samej Trump. To je zajímavý. No, to je očitý svědek. My jsme se o tom, on se tam vrátil a říkal, že byl překvapený, že celý New York je Trumpovej. No, jako víte co, přece nikdo nemůže věřit tomu, že Biden má jako většinovou podporu Ameriky. No, přesně tak. Jo. Člověk, který vlastně už ani neví pořádně, jak se jmenuje. No. Tak nemůže mít autentickou podporu prostě většiny Američanů. To se mi nechce věřit. I lidi, kteří jsou, řekněme, volí jako demokraty a Trumpa nemají v oblibě, tomu bych ještě rozuměl, ale přeci nemohou mít důvěru v to, že tu Ameriku může vést prostě člověk, který víceméně ani nevíme, jestli žije pořádně. No, no tak jako to je mimo jiné teda jako zjevný potvrzení toho, že v Americe nevládnou ty osoby, které vidíme na televizní obrazovce. Že jo? Jo? Prostě to, co kdysi Donald Trump označil jako deep state, ano. To znamená prostě struktury, že jo, v tom zákulisí, za těmi kulisami, které fakticky rozhodují, jo, a Biden je jenom prostě taková postavička, která se tam tak jako mátožně plouží, jo, ale čili je vlastně neuvěřitelný, že nedokázali vygenerovat někoho jinýho, že jo, kdo by se tomu Trumpovi postavil. I když i tady je možný samozřejmě
že na poslední chvíli jakoby dojde k nějakým právě třeba nějakému zdravotnímu, jo, nějakému k situaci, kdy vlastně demokrati budou nucený tam na poslední chvíli nominovat někoho jiného. Jo. To bych asi úplně nevylučoval. No. Ale za daných okolností, kdyby opravdu ten závěrečný souboj byl Trump-Biden a vyhrál Biden, tak to já si neumím představit, že by to takový výsledek odrážel jako skutečný nálady v americké společnosti. No, oni to tam mají s tím svými volbama složitější, tam jsou ty volitelé, kteří nejsou... Jasné podvody. Ano. Ty volitelé totiž nejsou povinni hlasovat podle výsledku volebních lístků. Jo, já jsem se o tom tady bavil s Oskarem Krejčím. To taky, Krejčím. Ano, to máte pravdu, to taky. Bylo by to teda úplně bezprecedentní. Už se to stalo? Už se to stalo. Ale bylo by to jako velmi neobvyklé. Ano, teda. Bylo by to velmi neobvyklé, ale stalo se to. Ale máte pravdu, no. Ale nicméně tam vzhledem k tomu, že opravdu ta Amerika nemá jednotný volební systém, že jo, transparentní. Hmm. A v těch jednotlivých, v mnoha těch státech opravdu mají zavedený systém, který vlastně neumožňuje vůbec přepočítání těch hlasů, že jo? A ani právě nějaké transparentní sčítání a tak, že jo? Problém té korespondenční volby, a což je ostatně problém, který teď z největší pravděpodobností znevěrohodní volby i u nás, že? A tak to všechno vrhá samozřejmě na ty listopadové volby v Americe dosti temný světlo. Přesně tak. Tak jdeme na otázky posluchačů. Tady první. Dobrý den. Co když to bude opačně, že kříž přinese potíže Německu? Na internetu jsem četl konspiraci, že kříž mohl být použit k inicializaci nových iluminátů. Myslím, že to někomu přinese něco špatného. České republice ne, kříž je náš, ale možná Pávkovi a jeho sluhům, kteří ho ponížili. Ke klenotům je, myslím, 8 klíčů. S tím všichni klíčníci souhlasili nebo byli donuceni? Ptá se Pepa z Ostravy. Mm-hmm. No, pane Pepo, ono to je, já to samozřejmě nedovedu asi tohle posoudit nějak, nebo komu to může přinést nějaký užitek a komu to naopak uškodí. A bez ohledu na to, to se samozřejmě teprve uvidí, ale prostě jak jsme to tady probírali, já myslím, že se to prostě stát nemělo. Ne, a že to je nemělo. Opravdu jako veliká vina na těch, kteří tento čin provedli. To si myslím, že je neumluvitelné. Jinak k tomu těch klíčů je 7, ale v tomto případě nemuseli být použity, protože tento ostatkový korunovační kříž není součástí korunovačních klenotů. Přesně tak, ano. Součást svatovíckého pokladu, patří to samozřejmě, používalo se to ke korunovacím, takže nepřímo to jakoby k těm korunovačním klenotům přiřadit můžeme, ale není to a nikdy nebylo uskladněno tam, kde byly ty korunovační klenoty. S výjimkou vlastně toho úplně počátku, kdy to bylo všechno pohromadě na Karlštejně. Že? Karlštejn nechal Karol IV. Právě zbudovat právě jako příbytek pro korunovační klenoty. Tak tehdy tam byl, pravda, i tento korunovační kříž. Ale jinak vlastně není dnes ve svatovícké katedrále součástí korunovačních klenotů. Takže pro jeho zapůjčení, odvezení bohužel, prostě nebylo nutné souhlasu všech těch 7 aktérů. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové, díky za pořad. Mám na pana hosta dotaz. Co je pravdy na pověsti, že kdo si nasadí neoprávněně korunovační klenotu českých králů na hlavu, do roka zemře? Pamatujeme na Heidricha, ptá se posluchačka Zuzana. No tak to ano, to se týká svatováclavské koruny. Koruny, ano. My nemáme žádný přímý důkaz o tom, že si Heidrich tu korunu na hlavu posadil, ale zcela určitě se jí dotkl.
Jo, určitě ji ve svých rukou měl. A skutečně nebyl to přesně rok, jo. Ale když odhlédneme prostě od nějak přesnosti toho kalendáře, tak nicméně se zlou potázal. Jo. Takže myslím si, že v tomto ohledu to je třeba prostě brát vážně. Oni si totiž lidi vidějí tu fotku Heidricha s tou korunou, ale to byl ten herec, co ho hrál v tom filmu. Jo, máte pravdu, ano, z filmu. Jo, takže to je z toho filmu. Ale když to neexistuje žádný právě fotografický, přesně tak, ano. Žádný písemný, nebo že by si ji skutečně na hlavu jako posadil. To, ale to jako že se šel podívat na korunovační kroniky a měli je v rukách, to se popisovalo. Ano. To psal jeden z těch klíčníků právě. Ano. Takže, no hele, možná, že by to, jak psal Pepa z Ostravy, mohlo platit i o tom ostatkovém kříži. No, je to výsměch Čechům. Tak další. Vážený pane Kapale s hostem, moc vám děkuji za pořad. Já, když jsem se o tom kříži dozvěděla, hned jsem sedla, tady musím odmítnout telefon, až to dočtu, hned jsem sedla k počítači, článek našla a rozeslala poznámek do Čech. Co mě děsí je, že to těm lidem bylo šumafuk. Ani Hitler si toto nedovolil. Myslím, že jsme tím ztratili identitu. Jestli jsme někdy nějakou vůbec měli. Byla jsem před lety v Praze a byl tam celý svět. Byly vystaveny tyto korunovační klenoty. Pražáci sami o tom vůbec nevěděli. Ptala jsem se jich. Mimo jiné v německých novinách píší, že výstava je do 8. září, ale když se tyto klenuty vrátí zpátky, tam nestojí. Je jich totiž víc. Moc zdraví, smutná Milena. Mm-hmm. No, zdravíme paní Milenu. Asi do zahraničí, že jo? Ano, ona žije v Německu. Dopisu, že posluchačka nežije u nás. Víte co, to samozřejmě nevíme. Teda předpokládám, že by se to po skončení té výstavy by se ten kříž vrátit měl. Jo. Ale zas bych asi nebyl tak úplně, ještě bych nelámal nad českým národem hůl. Myslím si, že tu identitu pořád máme. Že to není tak, že bychom ji jako dočista ztratili. A já myslím, že do značné míry lidé prostě o tom neví, že to není proto, že by jim to bylo všem lhostejné, ale opravdu jenom ten, kdo o to buď to náhodně zavadil, anebo o to projevuje nějaký jako zájem, tak o tom ví. Ale jak sám pan Kapal říkal, byla jedna nějaká někde na nějakém mainstreamovém serveru nějaká poznámka, navíc až poté, co se to vlastně stalo. Ano, až poté, ano. Že se vůbec o tom nepsalo, nebyla jediná zmínka vlastně, že se něco takového připravuje, přestože se to muselo připravovat dlouho. Teď ještě tam je víc takových podivností, že jo? Protože ta osoba, která to z té německé strany připravovala, je Jiří Fajt, bývalý ředitel Národní galerie, že? To je ten, který pak byl odvolán Antonínem Staňkem, že? Tím ministrem Staňkem. Tam byly nějaké finanční machinace v rámci té Národní galerie, že jo? A on sám byl takový spíš politický aktivista, že jo? Který, když byla volba Zeman Schwarzenberg, že jo? Tak on se jako hodně angažoval v té prezidentské kampani a tak, jo, čili je jako zvláštní vlastně, který lidi se tak kolem toho motají, jo, a on vlastně i na protest proti tomu, jak se k němu tady vlastně Zeman a jiní stavěli, tak vlastně demonstrativně se odstěhoval do Německa a působil v Berlíně, že jo, a teď má, myslím, na starosti právě zahraniční vztahy v rámci té drážďanské galerie, kde je ten ostatkový kříž momentálně teda vystaven. No ale myslím si, že tak jako úplně ta netečnost není, protože je snad i nějaká petice. Ano, ano. Petice, nevím, kolik má teda už podpisů. Taky nevím, ale ale po několika prvních dnech jako to raketově rostlo, jo? Takže je to prostě o tom, abychom si navzájem o tom dávali vědět a pak snad
to ten zájem prostě v té společnosti probudí. Ale samozřejmě on to není nikdy, nikdy to nebylo tak, že většina toho národa nějak jakoby aktivně žila prostě těmito problémy, že jo. Většina lidí asi opravdu řeší, jak víc s vejplatou a řeší prostě základní existenční, ty má existenční starosti a ne každý asi prostě se potom má ještě chuť a čas angažovat v nějakých věcech, které pravda jsou z hlediska jakoby té naší identity, o které mluvíte, jako důležitější, ale prostě tak to hold v životě je a asi to tak vždycky bylo. Jinak co se týče toho článku, tak ten článek se, jako ro toho článku bylo, že to nebyl úmysl toho 15., že to tak vyšlo, kvůli tomu to ta holka psala a mimo jiné zmiňovala i o té okupaci a tak dále, jo. Ale ten, bylo to na Novinkách a bylo to ex post, teda když už to tam bylo, a jenom proto, že tam, se tam snažila přesvědčit ty čtenáře toho mainstreamu, že to tak zkrátka je na toho 15. března vůbec vyšlo, že to vůbec nebyl úmysl, já nevím, co ještě. I kdyby to nebyl úmysl, tak je to v podstatě nedbalost a výsměch. Ano. A co se týče toho vrácení, pane Semíne, určitě si pamatujete, že my jsme jako stát se soudil s Vídní, byla tam nějaká arbitráž o nějaké obrazy. A ty obrazy jsme jako vlastnili, nebo mysleli jsme si, že vlastní my, či zkrátka jsme se hádali z Vídní o nějaké obrazy. V té době byla vystavená Muchova epopej v Japonsku v Tokiu. A Japonci nám oznámili, skončila ta výstava, že nám ty obrazy epopeje nevrátí, dokud se nevyrovná ten spor mezi těmi Vídní a Prahou kvůli těm obrazům jiným. Tenkrát se to dokonce psalo dost novinách a co už se ale nepsalo, že Tomio Okamura se nechal, v podstatě zajistil, že ho přijal ministr zahraničí Japonska. Měli spolu dvouhodinové jednání, tady on to vyprávěl tady v rádiu mě, a vysvětlil mu, jak to s tou arbitráží je, že Česká republika je v tom v podstatě na straně poškozené, takže zásluhou toho jednání nám ty Japonci tu Muchovou epopej potom poslali. Kdyby nebylo toho zásahu, tak pravděpodobně bychom měli problémy, by nám ji vrátili. Aha, vidíte. Tak tohle se přiznám, že jsem tenhle ten spor... No on už je to delší dobu, to je, ale mluvil o tom tady v rádiu Tomio Okamura. Ano, jasně. Tak vemu telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, tady úplně ze severu, zdravím pana Semína. Děkuji za pořád a já se taky vrátím k tomu kříži. Mě prostě zaráží to, že, jak už tady bylo zmíněno, že jsme o tom nikdo z nás nevěděl až v ten den 15. A podle mě osobně je to ze strany pana prezidenta akt velezrady. A podal bych na něj trestní oznámení. Děkuju, dobrou noc. Dobrou noc. Jenom pro Pepu. To je jediný trestný čin velezrada, nebo vlastizrada, já teďka nevím, jestli velezrada nebo vlastizrada, jaký je v tom rozdíl, který může být prezident zažalován. Za žádný jiný trestný čin nemůže. Tak, pane Semíne, promiň, prosím. Takhle, pane Pepo, ne, já nejsem, zdravím vás, no já nejsem právník, tohle neumím posoudit, víte, jako jo. Ale vy jste řekl, že by měl být zažalován, nebo tak jste to nějak řekl. Ano, za velezradu. Vy jste to tak jako podal, tak jako by to někdo měl udělat, ale tak to udělejte. Já myslím, že o to jde, jo, že když si někdo myslí, že to je ten správný krok, tak ho má sám učinit. Jo? Jako by nespoléhat se na to, že to udělá teda někdo jiný, jo? Že mám teda nějaký nápad, co by se s tím mělo udělat.
Tak to teda udělejte a pak nám třeba můžete v nějakém příštím vysílání říct, jak jste pochodil, jestli na to byla vůbec nějaká reakce těch příslušných orgánů a tak. Říkal, já nejsem právník, tohle neumím posoudit, myslím si, že ta vlastizrada, že je nějak jako přesněji definována. Ano, ano. A nevím, spíš si tak pocitově myslím, jo? Že by se tím jako nikdo vlastně z té policie jako nezabýval. Přesně, ani ne tak s ohledem na to, že se jedná o Petra Pavla, jako, ale že by to asi nesplňovalo materiálně tu kvalifikaci. Ale říkám, tady se můžu mýlit, ale ověřit si to můžete tak, že to skutečně to trestní oznámení podáte. Víte, pane Semine, já jsem dneska si vyzvedl na poště dopis, protože mi to chodí na poštu, nechodí mi to domů, protože prý mě tady nesehnali, i když jsem byl doma. A s usnesením toho nejvyššího správního soudu, jak jsme se dovolávali u té naší kauze. Ano. Takže už před 14 dny nám to došlo na svobodné rádio a teďka to došlo i mně, takže naprosto se stejným výsledkem. Vůbec nikoho nezajímalo, že nám byla odepřena v té soudním procesu ústavní spravedlivý proces. Ano, protože ano. Nám nedali ani jeden důkaz obhajoby. My jsme celou řadu předkládali, nevzali nám ani jeden a to je v rozporu s ústavou, ale odvolací soud i nejvyšší soud v podstatě dali zapravdu tomu prvnímu soudu, no a samozřejmě už tam honem píšou pod velikými sankcemi, že musím zaplatit správní poplatek. Jo? Takže jediný výsledek, který jsme z toho dovolání měli, že jsme nedosáhli vůbec nic, protože tady spravedlnost a právo neexistuje, ale stálo nás to dost peněz. No, to je hrozný. To je... A vznikla na to konto nějaká jako sbírka, nebo je nějaká možnost... Takhle, když jsme měli ten první soud, pane Semine, když jsme měli ten první soud, tak lidi posílali na právníky. Jo, naposílali nám dost peněz, ono to teda nestačilo, protože nás to stálo hodně. A teďka, když jsem o tom mluvil, tak nám přišlo od několika lidí větší částky právě na ten poplatek, takže půlku toho poplatku nám lidi naposílali a ten druhý hol budeme muset zaplatit ze svýho. Tak vemu další telefonát. Ale jenom jsem chtěl říct, že nevěřím v soudy v České republice. Dobrý večer. Dobrý večer, zad BMW numérem opět. Já vám chci jenom říct, pokud by to ten Pepa podal, tak myslím si, že by nám už jako nezdělil, jak dopad, protože už by neměl mobila potom, jo? To je jedna věc. Další, ten zbytek nebudu komentovat, to si domyslí každý posluchač a i vy. Určitě vám to dojde, proč, že aby nám to nezdělil. Protože nebude mít mobila, že mu ho seberou. Jedna věc, další věc. Jestli jste viděli tu fotku, jak ten pan prezident, když to tak řeknu, něco podepisuje. No, koukněte na to pořádně, ale buď to podepiš, anebo víš, jo, takový jako dozor, jo. A ještě vám chci říct k tomu školství, jo. Koukněte na program Aspen Institutu, je to v angličtině, na letošní rok, jak nám jezdějí po republice někteří soudruzi a školy nám pedagogy. Ano. V krajích. Mějte se pěkně a naschle. Naschle, to je pravda tohle. Na stranou, ano, děkujem. Tak prosím. Můžete komentovat, pane Semíne? Jo, takhle. Aha, jo, já myslel, jo, tak já nevím, jestli to... Já tu fotku jsem, přiznám, neviděl, jo, tak já si... Já taky ne, dohledám, ale... Takže nevím, jak se u toho, jo, pan prezident tvářil a tak, ale to netuším, tak se podívám a na ten Aspen Institute taky se přiznám, že to je pro mě nová informace, nesleduju jako jejich činnost,
takže nevím, že mají nějaký speciální program pro učitele, ale jestli je tomu tak, tak jste ve mně ten zájem probudil a určitě si tuhle tu informaci opatřím nebo si k tomu zjistím víc, protože se tomu školství dlouhodobě věnuji a teď i v rámci třeba spolku Svatopluk jsme připravili nějaký odborný stanovisko kritický k té připravované reformě. Dělali jsme velice dobře obsazenou konferenci v Liberci na to téma, takže tohle já si dohledám, díky za tip. Tak jdeme na další. Dobrýče, pánové, už je to dávno, co jsem četl článek Ve chvílce pro tebe. Autor článku děkoval rodičům, že měli odvahu vzít ho z normální školy a dát ho do zvláštní školy. Děkoval paní učitelce, že se mu věnovala, vystudoval dvě vysoké školy, obě s červeným diplomem. S pozdravem, Jaroslav Kohl. Tak vida. No, tak to děkujem za jste Kohlovi. Se podělil s tímhletím jako hezkým příběhem. No. A to, tak to je, já myslím, že když se totiž, je to takhle, asi to není obvyklý, jo, že by někdo, kdo teda projde speciálním školstvím, že by pak dosáhl dvou vysokoškolských diplomů, to asi nebude úplně norma, ale myslím si, že to, že něčeho takového dosáhl, právě napomohlo to, že mohl jako dítě se vzdělávat přiměřeným tempem. Přesně a že tak, mu to ano. Nesrázilo, že ho to prostě neničilo. Jakoby to konkurenční prostředí s těmi vrstevníky, kteří jsou teda někde úplně jinde svými schopnostmi. No a on si prostě svým tempem prostě došel až k těm vysokoškolským titulům a to je krásný. No. A právě tady to byl záměr, se domnívám, pane Semíne, protože jak jsem to viděl na tom svým pravnukovi, inkluzivní žáci, tak ti jsou agresivní na ty neinkluzivní, protože jim to jde líp a tamti jsou zase agresivní na tamty inkluzivní, právě protože jim oplácejí tu agresivitu. Ano. No, takže se v podstatě v té třídě dva takoví žáci a rozvrátí tu třídu úplně celou. Protože ano. Jim prochází to, co těm druhým neprochází. A to zákonitě vzbudí u těch dětí, které jsou v podstatě přímé a kruté, tak to vzbudí zákonitý odpor. Ano. A já se ptám, jestli to nebyl záměr. No, tak to víte, tak já, jako bylo to rozhodně vedeno jako ideologií, jo, jako není to, je to, čili v tomto smyslu to záměr je, jo. My nemusíme pod tím slovem záměr asi hned rozumět, že se jedná o chtěné zlo, jako že někdo chce tím někomu ublížit. Ten člověk, který tu inkluzi, nebo ty lidé, kteří tu inkluzi prosazovali, se asi domnívali, že dělají dobro. Jo? Ale to prostě proto, že vycházeli z nějakých jako ideologických východisek, z nějakých dogmat, nebo z něčeho, co v podstatě neodpovídá tomu skutečnému, reálnému životu. A když prostě takto lidé jako přistupují k té realitě kolem nás z nějakých předpojatých ideologických pozic, no tak pak vlastně oni se ani nevšimnou, že se to jako a budou nás do nekonečna přesvědčovat, že vlastně to je to pro ty děti to nejlepší a tak. No. Jo, čili to je obecně trend u všech těchto progresivistických liberálů. Že přesně to, tak, viděli, ano. Se projednávalo manželství pro všechny, třeba že jo, ve sněmovně, tak prostě ty, co teda tak jako bojovali za to domnělý právo na stejnopohlavní svazky, tak oni tam jako oni tam doslova plakali, jako jo, tam ty některé ty poslankyně tam ronily slzy, že a to podle mě ho nehráli. To jsou tak jako to jsou tak vypláchlý mozky propagandou, že já si myslím, že oni tomu prostě fakt věří. No, já jsem si přečetl, protože oni tady a zase na to upozoroval Zdeněk Jitra, který se v tom hodně angažoval a tam
totiž se vůbec nebralo v potaz, že to je manželství pro všechny, jo. Takže já jsem si přečetl, že tam, kde to v Holandsku nebo někde to bylo, že v rámci přijatého zákona v manželství pro všechny si vzala nějaká holka sama sebe a vyžadovala nějaké výhody jako pro manžele, jo. No nej, a pak jsem v tom samém článku napsali, že po roce se zase oficiálně sama ze sebou rozvedla, protože prý se nemohla snést. Jo. Takže to manželství pro všechny, to znamená, že si můžou vzít každý každého, to znamená třeba si můžou vzít svého psa nebo strom. No, tak nebo i kdyby to byl, jasně, o to tam jde, že jo, že to je celý vlastně absurdní. Ano, protože, přesně tak. Protože když oni tvrdí, že pokud omezíme manželství na monogamní svazek jednoho muže jedné ženy, takže tím diskriminujeme všechny ostatní. No tak oni v podstatě diskriminují taky, protože to chtějí vlastně rozšířit jenom o to, aby to mohl být muž-muž, žena-žena, ale proč by to nemohlo být třeba 3 muži a 8 žen? Nebo, ano, přesně. Nebo proč by to nemohli být sourozenci? Hmm. Jo, nebo jak říkáte, dokonce i teda nějaký němý tvor, nebo co já vím, jo. To prostě, jakmile se jednou jak si ten základní princip poruší na základě obyčejný své vole, no tak pak tam není žádná hranice, která by byla nepřekonatelná, že jo. Právě to skutečně musí otevřít pro všechny. Protože kdyby se to jednalo jenom o sňatky stejno pohlavních párů, tak by to tak bylo pojmenováno. Ale že to je pro všechny, ano. Tak vemte si jenom, jak je dneska, pane Semine, moderní a mají nějaké naše herečky se tím dokonce vychloubají, nebo spisovatelka nějaká, že jsou v polyamorickém stavu, že jsou sice vdané za nějakého muže, ale že mají vedle toho ještě nějakého sexuálního přítele a ne jednoho. Třeba ta jedna psala, že měla 2. A že jim to všem vyhovuje. No ale to nemá s tradiční rodinou a výchovou dětí vůbec nic společného. No jistě, samozřejmě. Jo. Jaký příklad by mohli dávat dětem, že jo, potom? No jistě, no. No. Takže tomu se vždycky říkalo nevěra, cizoložství, zvěrstvo a podobně, že jo. Ale dneska mají všichni na všechno právo, jo, všichni žijou alternativně. Nejenže jako chtějí být tolerováni, oni chtějí být jako uznáni, jako že to je plnohodnotný, že vlastně, jo, svým způsobem oni chtějí výsady, že jo, oni chtějí, abychom je za to obdivovali. Jo. Víte, homosexualita tady byla vždycky. A vemte si, že já jsem třeba strašně dlouho nevěděl, až do jeho smrti jsem to nevěděl, já se o to teda nezajímal, že herec, kterého já jsem měl hrozně rád, Eduard Cupák, ano. Takže byl celoživotní homosexuál a žil 35 let až do své smrti s jedním partnerem. Jo? Protože se s tím nikdo nevytahoval. No jistě, je to soukromá věc. Jo, nedělal z toho jako... Jo? Takže já jsem s údivem to zjistil, až když teda byl nekrolog nějaký, jo, protože jsem se o to nezajímal. Ale dneska Prague Pride a tadyhle ty věci, vždyť je to hnus. No jistě. Takže víte, na závěr, já tvrdím spolu s Hamletem od Shakespearea, že v současné době se přesně naplňuje jeho rčení. Doba vymknutá z kloubů šílí. Co vy na to? No, myslím si to tež. Máte s Hamletem pravdu. Ta doba bude šílet tak dlouho, dokud se prostě nevrátíme k těm našim starým osvědčeným hodnotám, tradicím, prostě k té křesťanské víře, kultuře, prostě k přirozenému normálnímu životu a pokud prostě tohle neuděláme, no tak ta doba bude čím dál tím šílenější. Přesně tak, ano. Pane Semine, čas se nám naplnil, děkuji, že jste si na ně udělal čas a na naše posluchače.
Protože já sám... vám děkuju, děkuju taky za pozvání. No ale sám víte, jak jsme měli veliké problémy se sejít, že jo, časově. No jasně, protože prostě těch povinností různých je tolik a pak tam byly nějaký nemoci. Ano, já jsem byl nemocný, takže jsme to museli zrušit. Takže to, ale určitě spolu nehovoříme, no. Doufám, naposled. No na to vemte jet, že nehovoříme. Takže jo, ale teď se vám vaše práce moc daří, děkuju moc krát. Děkuju vám taky moc. Dobrou noc. Dobrou noc všem. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s vynikajícím Michalem Senínem a udělám si promo na zítřek, protože se nám blíží na Slovensku druhé kolo prezidentských voleb, kde proti sobě stojí Pellegrini a hyperglobalista Korčok. Takže si o tom budeme povídat s panem Petrem Marčekem. Původně jsem chtěl pana Harabína, nešlo to, pan Marček ho tutově zastoupí, takže zítra budeme mít na pořadu Slovensko. Ode mne to je dneska všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.